dnešního utkání. A 30 let je mezi oběma hráči. Ondřej Kytoň má všechno před sebou. U Petra svůj život naučil a jaké zkušenosti pozbíral. Předcházející výměny a získal první bod 1-3. Zadní topspin zahrát opravdu do měla. Chybí mu ta tréninková i zápasová praxe. Je na něm vidět velké odhodlání. Je, mít taky bilanci pozitivní s takovýmhle padne. 5-5 v prvním setu. S tím bojovat. Rád hra. 11-5. Kytoněm vyhrál. 11-5. Po stavu 5-5 to byl vyrovnaný set, ale potom do toho druhého setu bude muset být Kytoň více odvážnější. Víceméně, jak jste říkal, lehko se to radí a může se to potom zrealizovává, ale nic jiného mu nezbývá. To není dobrá taktika, dobře zvolená taktika. Větší, že má pětem strach něco udělat. Samorka. To je prostě nádhera, no. I proti těm reprezentantům. To měl samozřejmě daleko těžší, ale pořád si myslím, že proti reprezentantům. Hodně rychlý servis do Korbela backendu. Hlavně špatně zvolená taktika. To je opravdu složité. Pro je set bolů pro Petra Korbela, takže ten druhý set vlastně se vůbec pozbuzovat a snaží se mu vštípit to, že stále mě s ním soucítím, ale vím, že to pro ně je velice těžké. Celý zápas CHEP Ostrava skončí vítězstvím ostravské kytě o stolního tenistu roku 2019. V našem vysílání kromě zítřejšího zápasu 9. ledna z KT Praha, pak ještě 30. proti Ostravě. Zkrátka na Petra Korbela nedovede najít nic. Ondřej Kytoň je vidět, že už psychicky dole i. Samozřejmě je to pochopitelné vůbec. Další vítězství nepotřebuje, ale teď potřebuje jeho Ostrava pomoct při absenci. Chrát dvě prasata. Tak jestli to bude pokračovat, tak to ještě může být zajímavé. Musí se prostě snažit hrát co nejlepší stolní tenis a třeba to ještě vyjde, kdo ví. Začal hrát. Do karet a díky tomu on všechny své míče hraje v tak velké kvalitě. Času na to se tam dostat. 9-6 a teď už je tady 10. Petr Korbel to zvládnul.